Je? Pipino. No, ona prostě žádný, no. Necháš si bejt, nesmíš bejt. Ale hysterka. Ale malá nebo velký? No, tak. Nesmíš, Ale a už podívej se. nesmíš. Pipinko, Nesmíš, to nechybej. nedělej. Pipino, Ty, co jsem ti říkal? Nechybej. ona žárlí, no. Nechybej. Holo, a ona no. to je hysterka taky. Ona žádný, no. Jste stejně starý děvčátka, tak se chovejte. Hele. Ne. Podívej se. Necháš jí bejt. Ty, potvoro jedna. Nesmíš. No, Nesmíš. ona nechce, víš, aby to bylo. Musíš jí taky mazlit, Luky, nedá se jí. Teďka ta už usíná úplně. To jak zavírá oči, podívej, jak je blážená. No, Tahle tam zlobivá. No, To je teď, tak, hele. teď na mě dorážej, no. Taky tě mám rád, no. Hele, a druhá. Mazlit. No, hodná. Tak. Hodná musíš být. No, víš co, Šárka. No, tak. Hodná. No jo. Musíte být na sebe hodný, holčičky. No jo, já nevím, kterou mám dřív, no tak chod. Hodná, malá. No jo. Pipi, pojď tím. Ale ta malá mě zkousla 3krát tolik jak velká. No, oni to... No tak, buďte hodný, jo? Jo, to se mazlíte a rošice malá. Pipi, počkej. Jo, hodno. Nestihám. Je táta spí u tebe, jejku.